stát do posudu měl uh, poskytovat dotace, to byl takový, se to táhne v podstatě od do Evropské unie, pak se postupně naučil dávat záruky, případně zvýhodněné úvěry, což bylo často tady přes Národní rozvoj banku. A v posledních letech se začalo uvažovat i o těch takzvaných kapitálových nebo kapitálových vstupech, čili zjednodušeně tam, kde si ten projekt může vydělat, tak nemá cenu dávat nevratnou dotaci, ale pokusit se dát třeba tu návratnou, uh, návratnou pomoc uh, Třeba koupit akcie tady v tomto konkrétním případě. To je docela běžný případ v západní Evropě, v Česku se to pořád trošku učíme. Nicméně já jsem právě do banky přišel v době, kdy byl na papíře už tady ten IPO fond. Ta představa byla taková, že že tedy Čemazerborn banka bude kupovat akcie a zpravovat majetek pro ministerstvo průmyslu a obchodu, protože ty prostředky jdou ze strukturálních fondů. Nicméně po nějaké diskuzi se zjistilo, že kvůli bankovní licenci to úplně nelze dělat přes banku, ale je potřeba, aby se tedy založila Národní rozvoj a investiční, což je taková akciová společnost, ceřinka, která se v podstatě chová jako asset manager, když to řeknu úplně uh, laicky. Takže v těch státních podmínkách jsme vytvořili v roce 2019 tuto společnost, pak jsme ještě nějakou dobu tedy ladili uh, tu výzvu a ten program, až jsme ho v letošním roce v lednu uh, spustili. Můžeme se podívat na další slide, my tomu říkáme IPO fond. Cílem tedy bylo investovat do podniků, protože stát zatím to private equity úplně neumí a si se ho ani nechce učit, tak jsme se spolehli, že to budeme dělat přes nějakou nějakou platformu, kdy se tedy po nějakém výběru vlastně nabízel právě trh Start, který jsme vybrali pro spolupráci a zde jsme vypsali ten náš program. No ten program je poměrně jednoduchý, de facto je určen pro malé střední podniky, které tedy mají projekt nebo, nebo zaměření nebo převažující lokalitu v regionech mimo Prahu. My jsme připraveni do těch podniků investovat až 30 z emise, s tím, že ty prostředky by měly směřovat především na rozvoj firmy, nikoli tedy na refinancování dluhů. A chováme se jako velice, velice konzervativně, nebo vstupuje do toho i ten prvek toho, že jsme státním investorem neměli bychom narušovat trh, takže ta naše nabídka je vždycky na té minimální hranici, kterou si emitent stanoví. Pak, když by se třeba přeupsalo, jak to se to upilulky, tak nás vlastně ten soukromý trh vytlačí, jo, že, že ta naše nabídka se potom už jako nezvyšuje. Děláme si tam nějakou lehkou interní revaluaci té analytické zprávy, kterou si emiten vydá a následně tedy provedem, provedem investici vlastním jménem na účet tedy státu.